Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem, ve kterém si vyzkoušíme hru Euphloria. Tu už mám nějakou dobu na Steamu v knihovně. Je to tak rok, dva možná? Je to možný? Hrál jsem ji nějakou dobu, když jsem si ji pořídil, protože mě docela zaujala. Ať už svojí grafikou, svým designem, svým vzhledem, tak i tím vůbec, co se jedná, co to je za hru. Je to taková odlehčená trošku strategie, taková, je to samozřejmě indie hra, jak jinak. A jsou tam ty prvky strategie, ale je to taková trošku jakoby umělecká hra, ať už tou hudbou nebo tou grafikou. Je to opravdu pěkný a strašně dobře se to poslouchá hlavně. Docela by mě teďka tak si říkám zajímalo, jestli je nějaký soundtrack k tomu nebo něco takového. A pojďme se podívat teda na Play the Main Game. Já už jsem tady odehrál pár jakoby levelů. Je tam takový příběh, který vás posouvá dál a dál. V každém levelu jste takový, řekneme semínka, takový kytičky vlastně šíříte se světem, osidlujete různá taková jakoby jádra a na nich rostou ty kytičky, z kterých pak v podstatě verbujete další ty semínka, ty jednotky a ty pak ovládáte a pomocí nich opět osidlujete a osidlujete další jádra a z nich pak vytváříte další kytičky a tak dále. Pomocí nich taky bojujete proti cizím a trošku zmagořeným semínkům, které se najednou objevily. Jsme hráli v poklidu, jsme hráli a najednou jsme objevili nějaké šedivé, nějaká tato šedivá semínka, které, a ty byly poblázněný a snažili se nás zabít, takže my se teď pokoušíme na oplátku vyhladit. No. Protože samozřejmě nás zautočili jako první, takže my jsme ti hodní. Takže máme tady level The Grey Void. Ano, víme, že tato oblast, oni jsou jako vlastně vesmír, no, ale jste semínka, takže já nevím, já jsem se vždycky představoval jako v přírodě v podstatě. Iž tohle jsou jako planety, no, jsou taky jádra, řekněme. Takže víme, že tento vesmír je zahlcen a ovládán těmi šedými. Máme znovu převzít kontrolu nad tímto územím a vyčistit to od té zhouby těch šedivých. No. Ty šediví jsou v podstatě taková zhouba. Takže takhle to vypadá. Máte svý jednotlivý semínka, který takhle kroužejí kolem vaší planety, vašeho jádra. A každá ta planeta produkuje semínka. Záleží, kolik jich produkuje, tak to záleží na tom, kolik tam máte těch stromů. Těch stromů můžete mít většinou 3 až 4. Tady máme konkrétně, můžeme mít 3, máme 1 ze 3 tady postavený. Tady na tomhle máme 2 ze 3. Tenhle je poměrně mladý, ještě není tak vyrostlej. Oni postupně stárnou ty stromy a jsou větší a větší. A jak si můžete všimnout, když přepnu mezi jednotlivými planetami, tak tyhle ty vlastnosti se mění. To nejsou ani tak vlastnosti té planety, i když samozřejmě v určitým smyslu jsou, ale jsou to hlavně vlastnosti těch jednotlivých semínek, které pak budou vyprodukovány. Jo, to znamená, když vezmu tuhle planetu, tak na téhle planetě se mi budou dělat semínka, které budou mít takovouhle energii, takovouhle sílu a takovouhle rychlost. Tady jsou zase jiná semínka. Takže samozřejmě si pak můžete udělat představu o tom, že na každý v podstatě planetě se budou produkovat jiný semínka. Některý budou třeba hodně rychlý, ale zase slabý. Některý budou zase hodně silný a zase málo rychlý a tak dále a tak dále. Pojďme se podívat. Vezmeme tady jedno semínko, pojďme se podívat na tuhle planetu. Co to tam vůbec je? Protože uděláme si průzkum. Na té planetě můžete si stavit pak stromečky. Ou, těch tam je. Vidíme, že tam je 10 nepřátel, naše semínko asi zemřelo, už se rozpadlo. Takže budeme muset poslat minimálně 10, ale spíš více nepřátel. Víme, že ta planeta je poměrně taková hodně slabá, má nízkou energii, nebo respektive produkuje ty semínka s nízkou energií, s nízkou rychlostí a s trochou síly. My máme silnější semínka, rychlejší semínka a semínka s více energií.
Tady už máme 40, což je maximum, který může být vyprodukováno na jedné planetě, na jednom tom jádru, takže kdybych chtěl, aby se na konkrétně týhle produkovalo více těch semínek, musel bych poslat všechny nebo aspoň část pryč třeba sem, jo. Samozřejmě to zase znamená to, že když jich tady bude už více jak 40, tak se tam už nebudou produkovat nový. Můžu jich tam mít kolik chci, můžu jich tam poslat třeba 2000, to je jedno. Ale když jich tam více jak 40, už se tam nebudou vyrábět nový. Takže jich je tady 10, tak pojďme poslat 20. Takže si levým myšítkem takhle přetáhneme, vezmeme si a pojďme poslat 30, proč ne? 30, ať je to rychlejší. Tak, tady máme 22, tak si za 10 postavíme nový stromeček. Jo? Potřebujete 10 semínek, abyste si postavili nový ten Dyson Tree. Takže to v podstatě skonzumuje 10 semínek. Oni budou tady se snažit dostat do toho jádra té planety, v podstatě jak spermie do vajíčka. A z nich pak vyroste ten nový stromeček. Tak, jak probíhají boje? Boje už neprobíhají, protože jsme vyhráli. Nestratili jsme ani jedno semínko, což je super. Oni možná taky utekli, to je taky možnost. Máme jich tady 30, tak za jedno si postavíme aspoň jeden stromeček. Já tady nebudu stavět moc, protože to je zbytečný plýtvat ty moje poměrně slušný semínka na takhle pitomej strom. Tady na nás útočí, tyjo. Ty jsou docela velký a silný, sakra. Kolik jich tady docela ztrácíme. No, jsou silný docela ty jejich velký. Snad to zničíme. To budou z tohohle. No, jsou z tohohle. Z tohohle můžou útočit na tuhle planetu a tuhle planetu. Jak jsme na tom? No, už jsme je zničili, ale trvá to teda pěkně dlouho, pěkně odolný. Mají vysokou asi energii. Jednu pošleme sem, se podívat, co tam všechno je. Průzkum je důležitý. A s jednou půjdeme taky sem. A ještě jednu vezmeme sem. Tak. Tady toho bude asi hodně. Není, tam nejsou žádný stromy, ale jsou tady semínka. Tohle to je hustá planeta. To musím říct, protože takhle vysoká energie, vysoká síla a vysoká rychlost, to se jen tak nevidí. To bude muset dobít, to musíme dobít. Tady je co? Tady je 6 nepřátel, 5 nepřátel, ale zatím bez stromů. Tak to je fajn, to je docela super. Takže vezmeme si, tyhle jsou hodně, ty jsou slušní. Ty jsou rychlí, sílu mají stejnou, tyhle mají větší rychlost, ale méně života, tyhle mají zase víc života, ale menší rychlost, no tak to vyjde na stejno. Dva stromy, teď otázka, kolik máme dohromady, 43 semínek, kolik jich je tady, 13, všechno pošleme sem. Všim zautočíme. Děláme hromadný útok, to by snad mohlo stačit, případně pošleme ještě nějaký semínka odsaď. Tak, budeme potřebovat ještě vyvinout tady jeden strom a jeden strom tady. A útočí na nás, tak to je... Ale jsou pěkně slabý tyhle sty. No vidíte to, že ty semínka, které se vyprodukovaly tady, jsou takhle prťavoučký, malinký, protože mají malou tu energii. Jo, oproti těm, který jsem měl vyprodukovaný na těchto těch stromech, na těchto planetách, tak jsou opravdu prcci. Budu asi využívat na průzkum. Ale tyhle, jak si můžete všimnout, ty stromy už pěkně narostly, už jsou starý. Tady se bojuje. No, ty velký už jsme porazili a už jsme zvítězili, takže rychle zasadíme. Jo, já bych je mohl použít na zasazování, co? Když si dvakrát klikneme, tak si můžeme vybrat jaký typ těch semínek chceme, že jo? Ty, který mají vysokou energii, tady hodně života, tak mají taky to tělo velký. Ty, co mají velkou sílu, tak jsou taky menší, ale mají delší, myslím, že ten sosáček, on tady není vidět. A ty, co jsou rychlí, tak mají zase delší křídílka. Takže tady jsme postavili stromeček. Já bych potřeboval, ale no, ono tady totiž ale není nic, co by tak nějak jakože bylo lepší, no, na tomhle, na téhle planetě. Takže tady se vám vždycky dá na možnost vybrat ty, který mají větší energii, větší sílu a větší rychlost, no, tady nikdo ničím nepřevyšuje ostatní, takže to je docela problém. Ale vezmeme si
Počkat, ne. Vezmeme všechny odsaď a zautočíme sem. A 20 jich pošleme odsaď. Odsud. A doufám, že teda tam pojedou převážně, no nepojedou. Tak je pošleme ještě znova tam. Kolik tady můžu udělat? Já to jsem nechtěl. Tady můžu udělat jenom 3 stromy, no dobře. Tak pojďte sem si zabojovat aspoň. Tady se to vybojovalo, tak fajn, tak tam uděláme další stromeček. Tady vidíte, že máme velkou sílu, velkou energii, ale jsou extrémně pomalí ty, co tady vzniknou. Jo, velký sesáček, ale prťavý křídilka. Tak postavíme stromeček, tady postavíme hnedka 2 stromečky, prostě potřebujeme, tady taky, to jsou slušní stromy. Tady nic dalšího stavit nebudu, to je si myslím zbytečný na téhle planetě, to bude takový překladiště spíš. Tam budu posílat, já nechci, aby se tam vyráběli nový, tak tam budu posílat v podstatě všechno, co mám. Kolik je tady nepřátel? Žádný, ty už jsme porazili. Takže budeme potřebovat 3 semínka. 3 semínka, odsaď vezmeme. Tam si postavíme novou kolonii. A tohle by bylo dobrý, kdyby to byla naše taková hlavní základna. Bude chvilku trvat, než se tam začnou pořádně tvořit ty semínka. Ale tak, tady už vyjeli, tak tady jsou hodně zase rychlí, jo. Tak to by mohl být průzkum, jak bychom si mohli prozkoumat tady zbytek planet. I když tady zatím vezmeme jednu a prozkoumáme to, vlastně prozkoumáme všechno, tohle neprozkoumáme, tak nic. Tak. Little seedling, these defense trees. A už jsme se setkali s obranými stromy. Ní, vlastně to, ta planeta, to jádro, tam můžete postavit omezený počet stromů. Zatím jsme stavěli jenom stromy, které produkují ostatní semínka. Ale místo toho jakoby produkčního stromu můžete postavit i obranný strom, který bude bránit tu vaši planetu proti ostatním semínkům. Což je tady v podstatě. Mají tady jeden strom, ten má taky trny. A to je slušná planeta, hezký tady ty atributy má. A 20 nepřátel tam je. Budu potřebovat aspoň tak 50-60 nepřátel, abych to zvládl, když je tam ten strom. Takže to je v podstatě jakoby hra o počtech, jo. Musíte počítat, musíte vždycky poslat víc semínek, než má nepřítel a silnějších semínek, no. Pošleme to všechno sem. To je taková slabota, to nechci. To jsem ještě ne to, to je taky slabota. Tady nikdo není? Tak. Chci jednoho sem, tak. Mohli bychom tam zatím poslat takový předvoj, protože já chci útočit, tohle to chci, aby byla hlavní útočná síla, no. A můžeme poslat teda zatím předvoj, máme tady 23, tak pošleme 20. 20 semínek, ty by se s nima měli popasovat dobře, pošleme další tady do zásoby, aby náhodou tahle zóna nebyla snadno, aby snadno nezabrali. Oni ty první levely jsou poměrně jednoduchý, takže to až v těch dalších úrovních narazíte na poměrně složitější situace a protivníky. No, prohráváme, což bylo jasný, protože mají silnější semínka, než máme my, ale šlo nám spíš o to je oslabit, což se nám trochu povedlo. Takže kolik tady máme? 22. Tady máme 3 stromy, tady jsou 3 stromy, tady nechceme nic. Co je tady tohle? To je takový průměrná planeta, to je hezký, to se mi líbí. Tohle to má dobrou sílu, to je hezký, to je fajn. Tak zbytek můžeme poslat sem, tam postavíme další základ. Můžeme poslat asi další vlnu, řekněme. Další vlnu pošleme.
za chvilku budeme moct poslat tuhle vlnu a to bude, myslím, že rozhodující. Pokud už rozhodující nebude tahle. Nevím. Jako máme samozřejmě početní převahu, to je jasný. Furt mají ale ten stromeček, no. Tam je trošku problém, že ten stromeček je třeba umístěn takhle, no. Že samozřejmě se nezapojí do bitvy, když bojoval se tady, tak tady se do bitvy nezapojí, no. Ale je docela účinný, protože nám ničí naše semínka docela rychle, no. Ale jak vidíte, jak začíná červená, což v podstatě jakoby se zahřívá, jak do něj ty moje semínka střílí a jakmile bude už úplně zažehnut, tak bude zničen. No, pošleme zbytek tady naší hlavní vojenské síly. To jsou naše elitní jednotky, naše elitní semínka. Ty jsou hodně namakaný, to jsou borci, to je prostě jak SAS nebo Navy Seals. Tohle byla, co jsme tam posílali, byla řadová armáda, no, ale tohle to přijeli elitní jednotky. Ty to vyřídí za chvilku. No, to už bude konec. Tak, už je konec. A teď zajdou dovnitř, tím obsadějí tu planetu. I když je škoda, že tam zajíždějí moje elitní jednotky, no, že se ničejí. Ach jo. To je taky dobrý docela vychytat. No a získali jsme schopnost stavět nebo pěstovat ty obranné stromy. Otevřela, myslel, že už to končí, že teda to bude kratší takový let's play a ono to moc nekončí, ono to naopak to ještě jaksi jde dál. Tak vyšleme všechny tyhle ty elitní jednotky sem, protože já se jich nechci zbavovat na pouhé pěstování našich stromků. To si myslím, že jich je škoda. Nemáme někde maximum, to by byla škoda. Tady si to hezky. Tak, to jsme, tady nikdo nebyl, nebo byl, ale už není. Takže můžeme si udělat, máme tam jeden produkční strom, ne, jasně. Uděláme si ještě jeden produkční a jeden obraný. Tak. Tyhle... Proč musím jet sem? Tak. Občas to... Ty cesty jsou takový divný, no. To je jedno. Tady si... No vidíte, tady bych třeba místo těch produkčních postavil spíš ty defenzní, jo. Takže z takovýhleho... zaprděný malý planety, která je víceméně nevhodná pro produkci semínek, by se stala opravdu nabušená základna, kterou by bylo těžký dobít, no. I když má malou energii, teda jádra, 86, což třeba tohle má 112 a tahle obluda má 165, což je pak těžší je samozřejmě dobít. Spotřebuje to víc těch semínek na ovládnutí celého toho jádra. Pojďme dál. Tady postavíme, tady už jsme postavili. Kam? Proč jsme... Jo, tak... My musíme zabrat... Aha. Že by to bylo takhle. Pojďme sem. Tady jsme objevili nepřítele. Mají tady obraný strom. Ale myslím, že naše elitní jednotky to vyřídějí. A pojďme sem. Musíme obsadit zároveň ty stromky. Tady máme 35, tady to bude za chvilku na maximum, tady taky, co tady, tady 27, tady je to dobrý zatím. Tak jo, tady vyrobte, ty jsou super rychlí, ale strašně rychle se zničejí, tak tady postavte obranej. A tady postavte normální. Výborně, tak jsem postavil několik obranných stromů. A můžou zničit silnou armádu. S tím počítáme, protože my pojedeme sem s našimi elitními jednotkami. Tady jich máme už 30. Tak to je docela... Au, tady je nějaký docela silný zase obranný strom. Ale myslím, že naše jednotky si s tím v klidu poradí. Myslím, že jsme bez problémů
Tady postavíme ještě jeden, co tady máme, produkční, že jo, tak jeden produkční a jeden obraný. Tady zatím nic nemáme, tak to šoupneme to sem, tady je 73, tady chci, aby se produkovaly věci, to chci. Tady je 36, takže pošleme je sem všechny. Co tady? Tady tam je obrany, nepotřebuju tam žádný produkční. Tak 26 nám jich furt bylo, to je krásný, tak pojďme zautočit na další planetu. Až tady máme ty naše elitní jednotky, tak je to poměrně jednoduchý. Další obranný strom, bez jakýchkoliv jednotek. Doufám, že ta poslední planeta bude docela obtížnější. Tak, zde můžeme vytvořit, co jsme vytvořili, obranný strom. Tak vytvoříme dva, tak vytvoříme jeden obranný a jeden produkční. A tady si můžete zvolit pak, já jsem tam poslal těch 36 silných, takže si zvolíme 36. A naťukáme si je pravým tlačítkem. 36 a pošleme sem k našim elitním jednotkám, který zatím řeší všechno úplně bez problému. Tady máme maximum stromů, co tady? 22, 21, 12. Dobrý. Tak, dali jsme dohromady slušnou sílu. 59 semínek. Tak pojďme obsadit tuhle poslední planetu. Tady bylo pár chudáků, ale ty budou brzy zničení. Nemají moc šancí, i když ze začátku se bránili statečně, ale teď už to vypadá, že podlehli. Tak, výborně. Tuhle sílu pošleme zpět, protože na kolonizaci vezmeme tyhle ty obyčejný naše semínka, nepotřebujeme na to brát naše nejlepší hochy. Tak. A tady postavíme, hou, tady jsou super pomalí, ale hodně silní a s hodně životem, tak to je fajn. To vezmeme. Takže jsme si vedli dobře a sektor je náš, výborně. Dokončili jsme level, což nebyl zas tak obtížný, ale on je to furt ten začátek jako i tutoriálový, jo? Že jste viděli, že mě naučili, jak to chodí s těma obranýma stromama a tak vůbec kolem, takže furt tak nějak zjišťuju nový a nový věci ohledně té hry, nebo já už je znám, ale ta hra mi furt učí nový a nový věci. Takže to je takový tutoriál v rámci jednotlivých misí, no. Takže furt lepší si myslím, než ty samostatní tutoriály, to se mi moc nelíbí. Ale jo, další nebudeme začínat. Další level. Jenom pokud by byl o to nějaký fakt extra velký zájem, tak bych se pustil do dalších videí z Euphorie. Ale takhle na zkoušku to si myslím bude úplně bohatě stačit. Je to zajímavá hra a myslím, že je strašně nějak levná na Steamu, zvlášť když jsou nějaký slevy, tak to je opravdu za 20, 30 korun, 40 korun, strašně levný. Koupil jsem to, tyjo, za 2 eura, za euro? Za 2 eura, tak nějak. A nebo to bylo v nějakém bundlu, teď vůbec netuším. Ale na to, jako, jak je to hezká, příjemná hra, pokud někdo nemusí vyložit nějaký střílečky nebo nějaký super složitý strategie, tak tohle to je taková hodně relaxační, příjemná, uvolňující hra, no. Takže rozhodně doporučuji, jestli to líbí, mě to baví. Já vám teda děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se zase uvidíme příště. Tak čau.